Čau, vítáme tě u mého videa. A dneska jsme vyrazili kam, Danečku? Do Prahy na Prague Car Festival a jdem se podívat, jak to tam vypadá. Yes. Drazi jsme tady s klukama z Ostravy, je tady Marek Hila ze Snížená. A hlavně letos poprvé se tady jedou drifty. Tady jsme vzali dvě auta, vozíme tady drift taxi, máme tady svoji vlastní zónu, máme tady Skylina a je to tady extrémně nabité, je tady strašně moc lidí, skvělá atmosféra a strašně moc spálených gum. Tak jdeme se na to podívat. Pojďme se pát na naši zónu. Kluci z Monstru a kluci z Jacka nám dali stany, tady myslím, že je takové velké zázemí. Máme tady naši zónu, máme tady depo pro Bavoráka a depo pro Zetko. Bohužel je strašně moc horko, takže musíme sundat kapoty, aby jsme to zvládali uchladit, ale dá se to zvládat. Pojďme se pát, Danku, pojď ukážem dráhu ještě. Máme tu kluky s drift trajkama, takže jezdí se i na drift trajky. Aby jsme to všechno stíhali, tak je nás tady několik. Jsme tady my s Dankem, je tady Filas samozřejmě s náma a potom je tu ještě Krasty z Prahy, který dojel. Tady máme Filase, už dostal pár šrámů z boje, takže jak říkal včera, už není to taková leštěnka, ale furt to vypadá dobře. Jak to jde? Dobrý? Super, ježdění, mega moc, akorát kára se mi nějak zahrývá. Zrovna jsem říkal, že jsi mi včera říkal, že už to není taková leštěnka. Tady dívejte. Dostal bídu. Vás má nějaké technické problémy. Každopádně trať je taková obrovská nudle a máme tady tři zachytné body, kolem kterých se točíme. Jsou tady kanály, tak jsme si museli dát i pár jakoby výstražných bodů, aby jsme neurvali něco na autech. Ale jinak si myslím, že ne, že ta dráha je dobrá, ne? Jako na, čekali jsme, že to bude fakt maličké. Čekali jsme, že přijedeme a bude tady fakt bude čtvereček, to, protože v té Praze oni jsou zvyklí jezdit jenom na čtverečku, ale to, co nám udělali, jo, jako... super, super. Dá se fakt tady zablbnout, dá se udělat prostě tahle zatáčky, dá se jezdit ve třech, takže úplně super. Přesně, můžeme jezdit i ve třech, to jsme vůbec nečekali, takže... Tak jdeme asi nachystat auto a jdeme jezdit, ne? Potom budeme teďka zajezdit a potom půjdeme ještě dovnitř do těch hál se podívat, ať vidíte, jak je to jsou pěkné auta, protože není to jenom o driftech, primárně je to o různých zajímavých autech. Takže to projdeme a půjdeme se pát i do naší zóny footbokem. Takže jdem na to. Kater na mě celou dobu mává úplně tak. A už jsem zjistil proč, on, já jsem to totiž nevěděl celou dobu, ale já jsem měl bez gumy, on mi to vlastně celou dobu ukazoval, že stůj, nemáš gumu.
uvnitř v hale 5, kde jsou vystavené auta a my tady samozřejmě máme vystavené dvě auta. První je Nissan a druhé nám dovezl Jeremy. Svého Nissana. Takže jsme tady udělali takovou barevnou zónu. No a tady jsme samozřejmě nemohli jsme nechat doma novou kolekci, která teďka vyšla. Takže holky tady prodávají vlastně novou kolekci. Máme tady ještě Xbox, můžeš si zajezdit. Já jdu pokračovat v ježdění, protože na dvě v taxi vás ještě hodně a já bych chtěl všem udělat radost, takže já jdu jezdit zatím. Tell me what you know. I been running from something. Why you always running? Take time now, I know. Gotta work then play. It'll never sound the same. Roulette with the games. My flex ain't the same. I've been on the road. Uber rides for myself. Why you hating on my grind? Post a pic and I swear you never lie. Oh my, I've been on this grind. Bruce Wayne with a vibe. I shadows in the night, yeah, it's my time. Why you always lost, man? Just read the signs. Me, you in the clouds and I'll be just fine. I put the time in the grind with a divine living being that's never giving up. You know I gotta honor that. Anybody wanna stop me or getting up in the way? I am dodging that. Riding by, wait, you don't need a seatbelt. I'm a guy, no, you don't need my help. I rely, these stars ain't been redelt. Now my eyes on you. Oh Lord, since 04 and 03s ain't no more when you put more than force up in the board tail. Hover that 444s in the book of John. Wait, you don't get it, you don't get it. I know, okay, well let's look a gun. A prophet is always without us on all. Whenever we get back or go to his crib. Tohle je naší zóny, se nachází i zóna Mercedes-Benz. Si nám teďka ukázali tenhle skvost. Je to AMG GTR Pro a je jich jenom 750 kusů a 5 je v republice údajně. Takže jsme vlastně GTčka testovali, jako bavilo mě to auto, ale pořád pro mě číslo 1 je C63 AMG. A tohle vypadá fakt na sraně. A desítky poskytnutých fotografií a rozhovorů. Přátelé, DJ Lucky Boy Drifter a Babič. I'm sorry, all the photographs and also interviews. Šťastný to chlapec, DJ Lucky Boy Drifter. To hlavní, co dneska vlastně, co tady vlastně dneska jde a to je... OK, máme za sebou vyhlášení cen a poděkování. Já se hrozně moc vážím toho, že jsme tady mohli být. Bylo to skvělé, je to skvělý festival aut. Je tady spousta skvělých lidí a ta atmosféra je úplně dokonalá. A na stage jsme všichni dostali takové krásné poděkování. Takže ještě jednou díky moc všem, co se s náma svezli. A teď se konečně pojďme na ty auta. Já nevím, kdo to je, ale myslím, že to je nějaký kluk z Polska. Tady úplně vidíte úplně stock Z-ko a tady vidíte Rocket Bunny, to je masa. Hlavně má to fakt nádherně udělané a do detailu všechno mu krásně lícuje. Jakože fakt dokonalá práce. Moc pěkně, moc. Možná, že přes zimu uděláme ze Z-ka něco podobné. OK, chceme vám strašně moc poděkovat, bylo to skvělé, spalili jsme strašně moc gum, byla tady skvělá atmosféra. Chcem poděkovat i organizátorům, že nás tady pozvali, hlavně celé naší crew, která je vás s náma a i vám, že jste se za náma zastavili. Takže díky moc a mějte se hezky a lítejte furt bokem, zatím čau! Furt bokem! Zastávám!